Ano, stavím. Zdař Bůh. Stavím. Ano. Sbírám. Co žádáš? Sbírám. Vykonám, sběrám. Jsem připravena. Lovím zvěř, lovím zvěř, lovím zvěř. Ano? Sbírám. Ano, lovím zvěř. Co žádáš? Ano. Zdařbu. Stavím. Jsem připraven. Sbírám. Jsem připravena. Lovím zvěř. Lovím zvěř. Zdař Bůh. Lovím zvěř. Sbírám. Zdař Bůh. Stavím. Co žádáš? Štěpu dřevo. Zdař Bůh. Stavím. Co žádáš? Lovím zvěř. Jsem připravena. Lovím zvěř. Ano? Stavím. Jsem připraven. Vykonám to. Co žádáš? Lovím zvěř. Budíš. Ano? Vykonám. Budíš. Vykonám to. Pravdu. Ano. Zdař Bůh. Ano. Vykonám to. Co žádáš? Ano. Zdař Bůh. Ano. Lovím zvěř. Ano? Pravdu. Co žádáš? Lovím zvěř. Jsem připraven. Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Ano. Sbírám. Zdař Bůh. Lovím zvěř. Lovím zvěř. Jsem připraven. Lovím zvěř. Sbírám. Ano. Stavím. Jsem připravena. Budíš. Zdař Bůh. Stavím. Jsem připraven. Lovím zvěř. Ano. Zdař Bůh. Sbírám. Co žádáš? Stavím. Jsem připraven. Štěpu dřevo. Jsem připravena. Štěpu dřevo.
Stař Bůh. Robím v dolu. Ano, sbírám. Budiš, štěpu dřevo. Co žádáš? Sbírám. Štěpu dřevo. Jsem připraven. Stavím. Ano, stavím. Stař Bůh. Robím v dolu. Jsem připraven. Sbírám. Co žádáš? Stavím. Jsem připraven. Sbírám. Sbírám. Stař Bůh. Ano, sbírám, lovím zvěř. No. Zdař Bůh. Ano, sbírám, lovím zvěř. Co žádáš? Vykonám to. Jsem připraven. Ano, vykon, ano, vykon, lovím zvěř. Ano. Co žádáš? Sbírám. Zdař Bůh. Vykonám to. Štěpu dřevo. Vykonám to. Stavím. Jsem připravena. Stavím. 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 Ano. Lovím zvěř. Sbírám. Sbírám. Jsem připraven. Sbírám. Zdař Bůh, stavím. Štěpu dřevo. Jsem připravena. Stavím. Robím v dolu. Co žádáš? Stavím. Zdař Bůh. Co žádáš? Zdař Bůh. Štěpu dřevo. Co žádáš? Sbírám. Stavím. Ano? Sbírám. Stavím. Stař Bůh. Sbírám. Stavím. Co žádáš? Robím v dolu. Stavím. Ano. Stavím. Sbírám. Zdař Bůh. Stavím.
Ptáš Bůh. Stavím. Ano. Stavím. Co žádáš? Stavím. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Žádáš. Ano, stavím. Zdař Bůh, stavím, stavím, stavím. Zajisté. Ano. Zajisté. Ano. Co po mně žádáš? Vykodám to. Ano. Stavím, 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 stavím. Co žádáš? Stavím. Zdař Bůh. Ano. Jsem připraven. Ano, pane. Co žádáš? Robím v dolu. Zdař Bůh. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Ano. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Jsem připraven. Ořu zemi. Jsem připravena. Stavím. Stavím. Jsem připravena. Opravdu. Co žádáš? Stavím. Zdař Bůh, stavím. Ano. Co žádáš?
Stáš Bůh, stavím. Co žádáš? Stavím. Žádáš zemi. Stáš Bůh, vykonám to. Ano. Ano. Vykonám. Oru zemi. Ano, rozumím. Ano, pane. Zdáš Bůh. Robím k dolu. Stavím. Stáš Bůh. Stavím. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Stavím. Jsem připravena. Stavím.
co žádáš,